Nebo já nevím. Já nevím, jestli jde. Já to nevidím. Přední. Bliká, svítí. Dobře. Takže Nilor, vole. Hej, ty vole. Co jdem dělat, vole? Jdeme skákat celou tu lineu a já se to pokusím doskočit celý a celý. Celý prostě. Jo! A já mu dávám speed na jeho bajku. A zkusím nějaký x-upy, nějaký jemný, vole, tejblíky. Ale máme to měkký, vole. Musíme dát bacha, aby se nám tady nežvejklo zase. Tak jo? Tak dávej. Svítí mi blikáme horní? Jo, horní bliká, je. Ty vole, takže úplně, vole, tam vyšlem, jo? První na rychlost, jenom jemně. Nemusíš tak vysoko. A tady nebrzdit, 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 nebrzdit. Je to tam nalítaný. Krása. Skákal na mém kole, ty, chápu. I don't understand.